Kopřivnická radnice uspořádala v Příboře konferenci Vemte talent do svých rukou. První svatby v Ringhoferově vile. Festival Motýlek chystá jako novinku charitativní módní přehlídku v pátek 9. listopadu. Ondřej Havelka a jeho Melody Makers zabodovali s novou hudební show. V kinech měla premiéru pohádka Když draka bolí hlava, která se natáčela v jeskyni Šipka. Florbaloví a Léové přesvědčivě vyhráli o víkendu na domácí palubovce. Hostem ve studiu je trenér krasobruslení Evžen Malčenský. Znělka ohlásila Kopřivnický magazín a my jsme tady s pravidelným balíčkem aktualit ze života města. Vážení diváci, přeji vám hezký den. Stručný přehled již znáte, ale máme pro vás i další informace. Zamíříme do sousedního Štramberku na přednášku a mši svatou za dobrou úrodu. Budeme soutěžit o poukazy na bezplatnou technickou kontrolu. Navštívíme přehlídku pěveckých sborů a nebude chybět pozvánka na zajímavé akce a ustavující zasedání nového zastupitelstva. Sportovní blok naplní aktuální sportovní servis a nakoukneme na přípravu dodgeballistů na mistrovství Evropy a také závěrečnou akci na ploché dráze.